Dobrý den, vítám vás u cestovatelského pořadu Češka na cestách. Ráda bych vás každý týden vzala na cesty a do míst, která mne uchvátila. Maroko, země na severu Afriky, tak blízko Evropě, jen kousek přes Gibraltar a přece tak vzdálená kulturou. Nádherné přírodní scenérie, ale také města s jedinečnou atmosférou. Jedním z nich je Marrákeš. Město Marrákeš leží na jihozápadě Maroka. Jeho název pochází z původně berberského překladu Boží země. Město v průběhu staletí střídalo vládce, zažilo růst i úpadek. Ve 12. století byla postavena kanalizace i městské hradby. Let's go! Největší výsluní zažilo v době nadvlády Sádů v 16. století, kdy hostilo významné básníky a učence. Byly zde také postaveny mešity, které se staly předobrazem mešit v celém Maroku. Marrákeš patří mezi nejlákavější cíle návštěvníků a je zapsáno na seznamu UNESCO. Ve staré části Medíně najdete spletité uličky tržiště, takzvaného súku, starou židovskou čtvrť Mela i obrovské náměstí se 70-metrovým minaretem mešity Kutobia. Centrum starého města je dost malé na to, aby se za pár dní stalo dobře známým. A přece každý den vás bude překvapovat. A já ve studiu vítám své hosty, paní Věru a pana Kamala Edburovi. Dobrý den. Dobrý den. Vy vlastně pocházíte, pane Kamale, z Maroka. Ano. Odkud přesně? Z města Tarudentu, z Maroka. To je nedaleko Marrákeše. To je zhruba 250 km jižní Marrákeše. Ale říkal jste mi před vysíláním, že vlastně jet do Marrákeše jste jezdili docela často, tak... To bylo, jezdit do Marrákeše to je minimálně jednoměsíčně. A prostě se podívat do Marrákeše to je vždycky jako, my jsme jako takhle jako z státu a s rodiči, to byla jako odměna. Zajet do Marrákeše se podívat. Protože to je zvláštní město a jako, tam jako vždycky něco nového, na co se podívat a lidi ze celého světa jako potkáte tam jako s různýma lidma jako ze celého světa tam. A vlastně nejvíc asi, co přitahuje, tak je hlavní náměstí Džema El Fna, což třeba z mé zkušenosti člověk ví, že ráno je tam úplně prázdno a teprve jak slunce stoupá výš, tak se začne plnit lidmi a stánky a různými pouličními kejklíři, vypravěči, majiteli makaků a hady. Co vás třeba jako kluka nejvíc takhle zajímalo tady z toho? To je pravda. Jako kluk tam vždycky tak, jak jsme byli ráno, se podívat tam jako ty hady a ty opice, taky pro nás to bylo něco, jako není to obvyklý, jako se podívat takhle jako v náměstí a že tam jako jsou opice, nebo jako hady, nebo to bylo zvláštní, jako plus jako ty stankáři tam taky jsou všude, jako člověk takhle jako přijde a tom jako navždy tam jako prostě se na to se vzpomíná. Tak tady z terasy, kavárny, to je opravdu Džema El Fna, je skutečný mumraj. Od 11. století sem přicházeli z Atlasu berberské kmeny, aby zde prodali nějaké své zboží a také samozřejmě, aby se pobavili. A od toho tady vznikl tady ten ohromný mumraj umělců a
zaříkávačů hadů a prostě akrobatů a všeho možného. Tady máme kobry, nebo co to je, což je tady jedno z nejznámějších takových atrakcí. A paní Věro, kdy vy jste přijela poprvé do Marrákeše a objevila se na tom náměstí, jak to na vás zapůsobilo? Tak já jsem byla trošku v šoku. Nečekala jsem teda až takový obrovský množství lidí, který se tam teda objevilo. Vždycky jsem se snažila do nějakého hloučku, kde tam hrála muzika, tak mě to zajímalo. Manžel mě vždycky tahnulo tam tuď pryč, protože samozřejmě jako Evropanka tak se snažil spíš chránit, i když neříkám, že by tam něco člověku hrozilo, ale třeba se mi stalo, že tam na mě pán prostě vyšel s hadem. Já jsem se šíleně lekla, zařvala jsem, teď všichni zpozornili. A nakonec jsem zjistila, že teda had bez dřeva, takže to byl pro mě takový první... Živé hady tam opravdu mají. Ano, byly tam i teda kobry, vlastně s těma píšťalkama, to bylo moc zajímavý. Ještě, co mě tam fascinovalo, takže každý den vlastně tam vyrostly stánky s občerstvením, že tam člověk mohl si dát cokoliv od tažínu přes kuskus až po nějaké skopové hlavy. Jaké vlastně vy máte třeba oblíbené jídla marocká, nebo co byste takhle doporučil vyzkoušet takhle ve stánku? Nejoblíbenější, jako možná i divák jako to znají, jako kuskus. A tam jako člověk jako tam najde vše, jako marocká kuchyň, jako je tam, jako všechno, co člověk jako přeje, je tam. A že jako něco, jako samozřejmě nehrozí tam, že by jako dostal nějaký infekt, jako něco byl to jedlo špatný, nebo... Hodně. Je to tam hlídaný hygienicky. Každý vlastně stánek má svoje i číslo, jsem si všimla, že? Takže povolení. Hodně to opravdu. Ano. Musí se hodně snažit, aby to povolení dostali. Aby dostali povolení tam. Skutečně si to hodně hlídají. A člověk tam má jako výběr, velký výběr, aby se vybral jako od tažín až do kuskus, až do ryby taky, nějaké omáčky taky prostě tam jako... Ještě jsem tam vyzkoušela vlastně hariru, tu polévku zeleninovou. Je to taková typická polévka, kterou vaříte i doma? Harira to je, když takhle řeknu, když je zima, takže jako harira je doma, bych řekl 2x až 3x týdně. Že to je taky jídlo povinný a jako polívka jako dobrá, jako se mi s tím líbí. Hutná, výživná a velice chutná. Až moc. Ano. Když už jsme u jídla, já se zeptám paní Věry, vaříte teď tady v Čechách manželovi nějaká marocká jídla, nebo spíš ho učíte na českou kuchyni? Ne, já si myslím, že zkoušíme samozřejmě něco od maminky, jsem se pokoušela naučit, takže kuskus je u nás docela často, nebo mletý maso, já teď nevím, jak se říká tomu? Kefta. Takže to taky hodně často děláme. A jinak normálně běžně manžel teda jí i českou kuchyni.
místní specialita šneci. Ježišmarja. Oh. God, look at it. No, není to opravdu to nejlepší, co jsem kdy jedla, ale trochu jako játra to chutná, bych řekla. Tady vidím ty šneky a jako polívka. A když mi bylo 10, když poprvé jsem to zkoušel, a musím vám říct, že jako mi nechutnalo vůbec. Ale lidi, jako, kteří to pochutnali, jako říkali, že to je fakt jako dobrý. Ale jako pro mě nebylo. A myslím, že to je jako marocké typické to není. Myslím, že to bylo jako, to je francouzský, to přivezli Francouzi do Maroka a tam už jako Maročany to brali jako... Převzali to, no ano, ano. Já jsem si všimla, že tam vlastně to chutnalo mnoha lidem. Já musím říct, že taky mě to nějak neoslovilo, nebo ta chuť byla taková jako játrová, taková hodně silná. Jako, paní Věro, vy jste ochutnala šneky? Ne, neměla jsem k tomu odvahu. Ale jako myslím, že jako když tak jsme jezdili, i turisti hodně taky jako to zkoušeli a jako jsem si divil, že jako Evropany nebo prostě jako lidi se západu, že můžu tyhle ty jako... Tam jsou na to teda fronty, opravdu musím jako říct, že lidi jako, hodně no. vyhledávají. Možná to byli Francouzi. Řekněme, Maroko vlastně byla, že francouzská kolonie, takže tam spoustu těch turistů z Francie jezdí, takže možná jsem určitě, říkají, že ta specialitka, ty šneky si opravdu chci dát, že jo. A ještě když tam jako si dává ještě jako marocké kořeny, takže možná jako to chutná ještě... Zase trošku nějak jinak, no. Takže si to tam pochvalují a vlastně to nebylo ani tak drahé, protože si pamatuju, to stálo snad, jestli to stálo 5 dirhamů, že jo, tak což je na naše takových, já nevím, 12 korun, tak celá ta mistička šneků, tak to se člověk nají docela dobře. Takže to jsme se dostali, jsme pořád na náměstí Jemaa Fna. Mě fascinovalo třeba na Marrákeši taky to, že vlastně člověk mohl bydlet v tom uzavřeném starém městě, v takových typických domech v Riádech. Konečně se ocitáme v blízkosti našeho Riádu. Našli jsme ho mezi těmi našimi křivolakými